Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan podplukovník ve výslužbě a vojenský analytik Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer, vítám vás opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, jako vždy a všem. Já už ani nejsem ve výslužbě, bych řekl, já už jsem jenom obyčejný důchodce. No ne, tu hodnost vám přece nikdo nemůže vzít, nebo snad může? No to ne, ale mě už nemůžou ani povolat, mě už je 65 pryč, takže já už jsem je nepovolatelný. Jasný. Pane Kollere, protože se nám tady dějou věci z oblastí, které nejvíc rozumíte vy, tak by mě zajímal váš názor na tu otázku Řecka, Turecka, kradení řecké ropy a zemního plynu. A co říkáte na to, že turecký prezident, Evropská unie jako členu Evropské unie se na něj totálně vykašlala. Stoltenberg, když jsou to dva státy na to, mlčí jak ryba. Takže řecký premiér se obrátil o pomoc na Vladimíra Putina, ty mu přislíbili, že to něco s tom budou dělat a okamžitě tam Trump poslal letadlovou loď Dwight Eisenhower. Samozřejmě to je celý svaz lodí, že? Tak co tomu všemu říkáte? No tak já už jsem to zmiňoval posledně, že Turecko je nový islámský stát. Řadu let píšu a mluvím na téma, že Turecko nemá co dělat v NATO. To je stát, který tam nepatří z hlediska svojí dislokace ve světě, z hlediska svých občanů a jejich náboženství a z hlediska svých zájmů. Turecko tudíž je stát, který v podstatě na tu škodí. Dostal se do NATO jedině proto, že Turecko mělo být využito k válce proti bývalému Sovětskému svazu, aby útočilo v podstatě na spodní státy tehdejšího SSSR. Byly tam také základny balistických raket Thor, které byly poté zrušeny, když výrazně zastaraly a na základě karibské krize. Jinak Turecko se již dlouhodobě odchyluje od svojí tendence stát se evropskou zemí a vrací se zpátky pod vládu omezeného islámu, takže když se podíváme na jejich cíle, je to obnovení Osmanské říše, což je něco, co nemá s Evropou z pozitivního hlediska nic společného. Je to návrat do bigotního islámu a je to otázka vojenské agrese proti všem okolním zemím. Je opravdu zvláštní, že mírotvorci typu Merklové nic nedělají, přitom, jak jsem již opakoval několikrát, stačilo by několik týdnů ekonomických sankcí a Turecko by se zhroutilo. Takže je zde vidět, že Evropská unie v čele s Merkelovou, protože Lehnová to je jenom taková figurka, podporuje Turecko v jeho agresi s tím, že patrně z toho bude mít nějaké výhody. Problém je v tom, že samozřejmě řada států, které patří do Evropské unie, tento názor Merkelové nezdílí. Je to především Francie a její zájmy na surovinových a energetických zdrojích. Je to samozřejmě Kypr, který je dlouhodobě objektí turecké agrese už od 70. let, kdy se tam vylodila turecká armáda, obsadila půlku ostrova, prováděla tam etnické čistky. Je to samozřejmě Řecko, které je objektem turecké agrese od nepaměti. A znovu vidíme, k čemu je nám dobré NATO, k čemu je nám dobrá Evropská unie a k čemu je nám dobrá Organizace spojených národů. K ničemu. Místo, aby tyto organizace jasně zasáhly proti Turecku, a říkám, nemusí tam posílat vojáky, na Turecko stačí velmi málo, protože se mu hroutí ekonomika, tak místo toho, aby něco dělali, tak buď mlčí, anebo Turecko dokonce podporují jako Merkelová. Takže zde vidíme zásadní problém, který může přerůst v rozšiřující se chaos v oblasti Blízkého středního východu a severní Afriky. To je ovšem něco, co výrazně odpovídá snahám euromarxistů, to znamená banda typu Soroše, Albrightové, Merkelové a tak dále, kterým jde o vytvoření maximálního chaosu, co možno v globálním rozsahu,
s tím, že poté, až už bude situace nezvládnutelná, oni nabídnou řešení, to znamená nějakého krále Soroše, který to bude všechno ovládat, asi Soroše druhého. Tady si musíme dávat opravdu velký pozor a používat mozky, nikoliv poslouchat propagandu z České televize a podobně. Problém je v tom, že za prvé je tu otázka Spojených států. Řecko, které bylo opuštěno, abych to přesně řekl, Evropskou unii, která nechává na pospas turecké agresi evropský stát, to znamená nechává na pospas islámské agresi evropský stát, požádalo pomoc prezidenta Putina. Já nepředpokládám, že by tam došlo k nějakému vojenskému násilí z hlediska Ruska proti Turecku. Proč? Turecko je stále do určité míry ruským partnerem, mluví se o tom, že v současné době řeší rozdělení sil nebo sfér vlivu v Sýrii, v Libii. A tudíž tam bude spíš půjde o nějaké spíš diplomatické tahanice a podobně, jaký to bude mít výsledek, opravdu nevím, to je vysoká hra a my uvidíme, co půjde. Každopádně Turecko by se mohlo podílet na některých ropných projektech ve spolupráci s Ruskem a tak dále, čímž by samozřejmě opět dopálilo americké euromarxisty a samozřejmě do určité míry i ty evropské. Tady je skutečně otázka, co s tím. Daleko větší problém je tedy výrazný rozpor mezi zájmy Francie a Turecka a za druhé je to tedy rozpor mezi Tureckem a řadou okolních islámských zemí. A tady můžeme se dočkat velmi různých peripetií, které lze těžko, opravdu těžko předvídat s tím, aby to člověk předvídal smysluplně a nebájil tady z nějaké křišťálové koule. Takže uvidíme, co bude. Možná, že je to všechno jenom harašení zbraní a skončí to tím, že Merkelová opět bude sunout další miliardy a miliardy euro Erdoganovi, aby mohl rozšiřovat svoji osmanskou říši a islamizovat Evropu. Víte, tam je nejhorší, aspoň z mého hlediska, že se zachovala Evropská unie, jejíž členem Řecko je, NATO, jejíž členem je taky, ale i OSN, které se ukazuje taky vedle těch dvou předešlých jako zbytečná organizace, která jenom žere peníze, že se zachovali k Řecku přesně tak, jako se zachovala Francie z Anglie v 38. roce k nám, Mnichově. No, jako se zachovala Francie. S Anglií my jsme žádné dohody ani smlouvy neměli. Neměli, ano, ale Francie, ano. Takže ano, to je, já bych řekl, že ta současná situace je podstatně horší, protože od té doby se jaksi lidstvo mělo něco naučit a evidentně se nic nenaučilo a vidíme tady naprostou degradaci Organizace spojených národů a Evropské unie. To na to je poměrně problematické, protože tam jsou americké zájmy, ale skutečně tady vidíme, jak spolehlivý partner je Evropská unie a k čemu je dobrá. Akorát, aby nás vysávala, okrádala a kolonizovala a pak podporovala nový islámský stát, jako je Turecko. Z toho je vidět, že naše členství v Evropské unii je doslova nebezpečné. Tak to se ví, jenomže tomu se dostaneme. Ale teď by mě zajímala jiná věc. Turecko je přeci velmi, po Spojených státech je to druhá nejsilnější armáda v NATO. Co znamená ten symbol toho Donalda Trumpa, že tam poslal tu letadlovou loď s tou svojí svitou? Není to v podstatě takový zdvižený prst na Turecko, aby si tolik nevyskakovalo. Já se třeba domnívám, že v tom Incirliku pořád ještě mají strategické zbraně, to znamená atomové zbraně Američané v té základně NATO. No, to je otázka, jestli tam ještě nějaké zůstaly, protože po té slavné revoluci je odváželi urychleně pryč.
Takže to je s velkým otazníkem a je naprosto nejasné, co v tom Incirliku ještě je a kolik je tam Američanů a co tam mají za techniku. To opravdu je těžko se k tomu vyjádřit. Co se týče té letadlové lodě a toho doprovodného svazu námořního, no tak to je vcelku logické. Američané mají svoje globální zájmy, no tak si tam poslali pro každý případ dostatečnou vojenskou moc, aby mohla zamíchat kartami, když by náhodou nedostávali Spojené státy dostatečný počet S. Zatím jsem se nikde nedočetl, že by se tam objevily ruské síly po tom požádání o pomoc. Dozvěděl, tak dočetl jsem se, že tam povolili v podstatě cvičení rusko-řecké s ostrými střelbami a někde na nějaké dokonce cíle se může střílet. Ale já jsem se nikde nedočetl, jestli tam už ty Rusové něco mají. Nevíte, jestli tam něco nemají už tam u toho Řecka nebo tam u těch ostrovů řeckých, o které se jedná? Podívejte se, jako Středozemní moře je oblast, kde má Rusko celkově slabé síly, protože pokud by je přesouvalo z Černého moře, tak musí projet přes Bospor a Dardanely a tam se k tomu vyjadřuje Turecko a může jim zakázat v podstatě průjezd. To je první věc, to je záležitost stará už někdy přes 100 let. Další věc je, že tedy pokud by tam chtěli přisunout cíly z druhé strany, tak by museli z Baltu projet pěkný kousek světa. Ano. Takže ruské loďstvo je nepočetné a celkově ruské loďstvo je třeba ve srovnání s americkým velmi, velmi slabé. S tím se nedá až tak moc počítat. Nějaké ostré střelby, no proč ne? Musíme si uvědomit, že je to pro Rusy, pro Řeky příjemné se předvést, za druhé možná, že Rusové prodají do Řecka nějakou výzbroj, což je taky přínosné, ale jinak já se nedomnívám, že by došlo k nějakému konfliktu mezi Ruskem a Tureckem, nevěřím tomu, to jsou podle mého názoru chiméry. Ono to nakonec všechno nějak vyvané a jestli dojde k nějaké okupaci prostorů, které patří Řecku, nebo nějakých ostrovů nebo šelfů pobřežních, no tak je to lumpárna ze strany Evropské unie a Organizace spojených národů. Já tvrdím, že jsme měli z Organizace spojených národů už dávno odejít, protože to je dneska naprosto zbytečný spolek úředníků, asi tak přínosný jako Evropská unie, no a že do Evropské unie už jsme měli vypadnout dávno, to říkám také opakovaně. Ono to seď s tím vypadnutím bude poněkud horší, když nám pan premiér Babiš podepsal a ještě jásal, jak to dobře vyjednal, i když to bylo pravdou opak, tak že nás zadlužil, když podepsal to ručení té obrovské půjčky, které 750 miliard euro, což je asi přibližně 20 bilionů korun. A my z toho dostaneme opravdu, když to spočítáme na počet obyvatel, tak z toho dostaneme sedminu toho, co by nám mělo patřit. Takže jaké pak vítězství, ale nestíží to náš eventuální odchod. No, já jsem toho názoru za prvé, že pro pana Babiše to samozřejmě vítězství je, protože on si z toho určitě uhryzne patřičnou část a jeho známý za druhé splnil euromarxistický úkol více naši republiku zadlužit a připoutat k Evropské unii a k Německu. Takže pro něj to je určitě vítězství a jinak je to samozřejmě standardní přehlídka lží a komedií. Podle mého názoru jsme se vůbec neměli této lumpárny a zlodějiny zúčastňovat. Měli jsme řádně promyslet, co se má a nemá dělat a hlavně, co se bude a nebude dělat s těmi získanými penězi, protože já mám velmi nepříjemný dojem, že se zase rozplynou do různých stupidních projektů typu Most pro medvědy anebo umělá inteligence za 500 milionů v Praze, kterou řídí nějaký odborník, který se v životě touto problematikou nezabýval. Je to typická pirátská akce, jak jinak. Takže tady vidím několik problémů. První problém je ten, že jsme se vůbec takto stupidně zadlužili. Za druhé to, že bude určitě problém,
jak se bude s těmi penězi nakládat a o tom splácení lépe se nebavit. Já doufám, že se Evropská unie rozpadne a tím pádem se dluhy smáznou. Jenom se modlím, aby se tedy rozpadla sama od sebe ekonomicky a ne tím, že jak nás Německo dotáhne do války s Ruskem. No, myslíte si, že by to takhle hrozilo? Já bych spíš řekl, že Německo se s Ruskem kvůli Nord Stream 2 spíš jako domlouvá teďka, protože má na tom eminentní zájem, aby Nord Stream 2 fungoval, na rozdíl od Američanů. To je řekněme, druhá úroveň. První úroveň je v tom, že Německo vedené Merkelovou dlouhodobě tahne proti Rusku, tam je zásadní podíl na tom, co se děje na Ukrajině, všemožné podrazy, všivárny, embarga. Proč je tady nějaké embargo proti Rusku? Že? Ano. Takže to je všecko komedie, lež a podvod. Němci jenom chtějí využít toho, aby získali levněji energetické suroviny, ale jinak je to stát Rusku nepřátelský. No tak celá Evropská unie je nepřátelská vůči Rusku, je to v podstatě nepochopitelné, ale zajímalo by mě ještě váš názor na další věc. My jsme úplně přestali hovořit o tom, že zrušen byl ten velké cvičení Defend 2020, ale ono se teďka tam v tom Pobaltí přece jenom něco koná. Oni tam, ty Američani, sice stáhli ty nakažený vojáky a poslali tam jiný. Tam něco? Se stále něco koná, tam se dá mluvit o neustále vojenské provokaci proti Rusku, to můžeme říct velmi krátce. Tam se vytvořilo to, co je téměř standardní, co jsme viděli v Iráku, v Afganistánu a co by bylo rádo se udělalo i proti Libii a Sýrii a co jsme viděli v Jugoslávii, ať už se tady jednalo o Bosnu nebo Kosovo. Vždycky se vytvoří jakási skupina, aby v tom teda ty Spojené státy nebyly sami, aby to vypadalo důvěryhodněji. No a poté se napadne agresivně nějaký stát, většinou bez ohledu na mezinárodní právo. No tak to vidíme dnes v tom Pobaltí. To je standardní globální konflikt mezi Ruskem a Spojenými státy, na kterém se chce samozřejmě přiživit Německo a nelze se dokonce zbavit určitého podezření, že nakonec tím organizátorem je právě Německo a to se schovává za Spojené státy. Já to říkám stále, že celá studená válka byl německý výmysl Gehlenovy tajné služby a Američani jako pitomci na to skočili a 40 let se tahali s Ruskem a Němci úspěšně sílili. Já se vrátím ještě k tomu nešťastnému zadlužení. Pane Kollere, mě osobně překvapilo, že tam při tom summitu, při tom jednání, tak ku podivu neplatila zásada, kterou razil už pan Juncker a paní Lejnová to prosazuje taky, to znamená hlasování prostou většinou, ale tady to bylo ve shodě. Já jsem se divil, že proti tomu se nepostavil svým veto třeba maďarský Orbán, protože jakmile by to jeden stát vetoval, no tak by to spadlo pod stůl. A on to nevetoval. Já jsem se divil, já jsem čekal, že to bude Maďarsko vetovat. No, já bych řekl, že ani ne. Maďarsko má, řekněme, velmi dobré vztahy s Německem, to nesmíme přehlížet, to jsou dlouhodobé vztahy z doby ještě Rakousko-Uherska. Zase si musíme připomenout, že Rakousko není nic jiného než bavorská východní marka. Všechno ostatní jsou lži a komedie. Takže u Orbána se dá počítat, že jde Německu na ruku, protože pokud půjde Německu na ruku, tak se na něj nakonec ta Evropská unie nesesype. Orbán nakupuje německou výzbroj, že jo, v daleko širším rozsahu než třeba naše armáda, která naštěstí nenakupuje. Takže já jsem toho názoru, že skutečně tady Orbán zafungoval tak, jak měl z jejich strany a nakonec je možné, že za to dostane zase lepší podíl z těch peněz nebo výhodnější podmínky od těch komerčních bank, které na tom vydělávají. Ta půjčka v podstatě není nic jiného než obrovský podvod, který má zajistit biznis pro komerční banky, které jim už nevycházely vlastně standardní metody obohacování. To znamená standardní dluhy, standardní úroky, dostali se do situace, že už měli dokonce záporný úrok, tak a měli plné, řekněme, plné
kasy nebo plné trezory, byť tedy virtuálních peněz, a nevěděli, co s nimi. No tak teď dostali úžasnou příležitost pomocí komedie s koronavirem ty peníze se ziskem uplatnit, a to v obrovském rozsahu. Hmm. Tady je přesně vidět, že Evropská unie není nic jiného než služka nadnárodního kapitálu. No, taky proto asi vznikla vůbec Evropská unie. Právě proto, aby se tam soustředila. Ale zeptám se vás, pane Kollere, já jsem se dočetl, že my máme ještě z dob fungování pana Singera jako generálního guvernéra České národní banky, tak on měl za úkol držet korunu velmi nízko, aby jsme měli levnou pracovní sílu pro ty německé montovny a další fabriky německé a firmy. A že my teďka máme ohromné množství naprosto nepoužitelných euro. Není možné, protože my nemáme u nás eurozónu, my nemáme euro, takže ty peníze tam leží v té bance úplně bez užitku. Proto se bojím, a to je moje otázka, že, a už jsem takové náznaky někde slyšel, že právě kvůli tomu splácení těmito eury, které tady máme jinak zbytečně, takže bychom měli urychleně, aspoň to říkal pan Hamáček, vstoupit do eurozóny. No co by to pro nás znamenalo? Co by to pro nás znamenalo? Další propad životní úrovně. Stačí se podívat na zkušenosti Němců, Francouzů a nakonec i Slováků. V době přechodu z domácí měny na euro na tom všichni vydatně prodělali. Počínaje tím, že se jim smrskly úspory a ceny jim samozřejmě skočily nahoru. Takže to já vidím jako naprostý děs a velmi schválím bývalého prezidenta Klause, že se do toho nenechal natáhnout. V době, kdy je vůbec osud Evropské unie, řekněme si díky bohu, na vážkách, tak my polezeme do Evropské unie, abychom opět přispívali na vyšší životní úroveň Němcům. To, ale to může samozřejmě prosazovat nevzdělanec jako je Hamáček, který není nic jiného než slouha Babiše a slouha euromarxistů. K tomu není co dodat, proboha, vždyť je to člen Aspen institutu. Tady. Opravdu není... Není třeba zdůrazňovat, že to je člověk, který je absolutně protinárodní, ten nedělá nic jiného a nic dobrého a platí si výzkumy, které z něho udělali nejdůvěryhodnějšího politika. Pro boha, jako největší politický ubožák je nejdůvěryhodnější politik, kdy to je úplně k smíchu. Ale oni také dostali 13% ČSSD prej v tom výzkumu. No prej, to jsme u toho prej, ano. Já bych počkal na volby. A ano, počkáme. Nebo, a, tak vy jste tady řekl jednu věc, že jsme se museli zadlužit, aby jsme zachovali v životní úroveň. A teď si vemte. V Německu. Ale nejenom v Německu. Řekové mají dvojnásobné důchody a platy než my. Jsou nejzadluženějším státem. Největší fiskální dluh má Itálie, co se týče objem. Mají Může. Také dvojnásobné až dva a půl násobné platy a důchody. A my, kteří jsme... Žebrota proti ano, tak my jim tímhletím úvěrem budeme zajišťovat ano, ty jejich vysoké mzdy a příjmy. Ano, a to je přesně ten důvod, proč je třeba odejít z Evropské unie, protože my jsme skutečně krmelec Evropy. Tady lidi dělají za pár šupů, sotva přežírají, aby jinde si mohli mlaskat. No právě. Ale bohužel lidi jsou tak hloupí, že volí toho nejhoršího slouhu cizáků Babiše. A jeho lidi, především jeho lidi. Stačí se podívat, jak volili Babišovi Grácie. Ano. Vždycky dávali hlasy protinárodním záležitostem, ať to byla ta rasistická deklarace, ať to byla ta Istanbulská dohoda, či jak se to jmenuje, a tak dále. A to Charanzová svého času v parlamentních listech vyřvávala, že lžu, když tvrdím, že ona hlasovala proti tomuto státu. A všechny tyto nádhery byly na velkých fotografiích na billboardech s Babišem, takže až zase se budou volby a Babiš nám tam přistrčí nějaké nové Charanzové, Dlabajové a Jourové, tak je nezapomeňte volit. Budeme se mít hůř. Ano, ano, protože i paní Jourovou podruhé nominoval pan Babiš do evropské, jako evropskou komisařku, a paní Jourová si vzala za úkol
že bude hlavním cenzorem Evropské unie. Do České republiky vyčleněna 5,1 miliardy a ono už je to vidět, už to začíná fungovat. Teď tady pro nenávistný obsah zrušili Tomio Okamurovi účet na YouTube a přitom on tam nedělal nic jiného, než říkal pravdu a ukazoval bez jakýchkoliv komentářů nenávistných, ukazoval to, co se v západní Evropě děje a zrušil mu Google ten účet. Tak kde to, pane Kolere, jsme, když se budou takhle zavírat účty lidí, kteří neudělají nic jiného, než že budou sdílet nějaká videa ze západní Evropy? No, to jsme přesně v tom totalitním režimu, no, z kterého jsme údajně před 30 lety odešli. Tady vidíme realitu. Já si myslím, že jaksi reprezentantovi parlamentní politické strany by neměl mít právo zrušit účetní kdo jiný než soud na základě rozsudku. Tady vidíme doslova byrokratický teror, nepodložený zákonem, který přichází z Evropské unie. Takže nejen, že jsme krmelec, ale jsme naprostá kolonie, ve které rozhodují individua, jako je Jourová. No tak pak se nemůžeme divit a zase můžeme poděkovat panu Babišovi. Ano. A paní Jourovou jsme teda nevolili, protože ta se nevolí, ta je jmenovaná. No ale nicméně ji tam dotlačili Babiš. Já si vzpomínám na ty společné fotky na billboardech. Ano, přesně tak. Teďka navíc, co říkáte tomu, že proti tomu zadlužení v podstatě my ani nebudeme vědět, my budeme platit peníze za to, že nebudeme vědět, kam půjdou. Tak představte si, co říkáte na... To děláme dlouhodobě. Dobře, no. Ale kromě SPD, to byla jediná parlamentní strana, která celá hlasovala proti tomu podpisu z toho svinstva. Všechny ostatní strany se buď, jako třeba Trikolora, ta, já neříkám ani tak na má slova dojde, tak se zdrželi hlasování. A ti dva, co tam jsou zatím, a mám takový dojem, že tam bylo jeden, dva nebo několik komunistů, kteří se zdrželi, ale jinak všichni demobloku hlasovali v souvislosti, v součinnosti s pánama a dámama z ANA, i když jsou veliký jejich kritici, ale hlavně proto, že to škodí České republice. A tady se ukázalo, jak vlastně za co kopou, jak hnutí ANO, tak ten demoblok, že? No tak jaký pak demoblok, kde vidíte demokracii? No já tam nevidím, oni si tak říkají. No jo, že oni si tak říkají, nacisti si taky říkali socialisti. Ano. Jo, ale tady jde o to, že se musíme podívat pravdě do očí a udělat si kontrolu našich politických stran. Tak. Máme tady politické strany vyloženě protinárodní a posluhující záckým zájmům. Máme tady politické strany rozdělené, kde máme špatné vedení a poměrně stále slušnou základnu členskou. No a pak tady máme politické strany vlasteneckého charakteru. No, já to vidím tak, že ty opravdu protinárodní politické strany jsou tři. Nejhorší jsou Piráti, v závěsu s ANO a TOP 09. Ono se taky tvrdí, že... Tyto strany jsou jednoznačně protinárodní a jednoznačně posluhující záckým zájmům. Tam není co dodat. Potom tady máme ty strany rozdělené, což jsou ODS, ČSSD a Lidovci. To jsou strany, kde je, řekněme, mizerné, ubohé a posluhující vedení, ale je tam poměrně slušná část členské základny, která má národní cítění a je ochotná fungovat v národním zájmu. Bohužel ta členská základna nerozhoduje, rozhoduje to vedení u koryt. No, pak máme Trikoloru, o které je těžko v současnosti se jasně vyjádřit. Já jsem osobně toho názoru, že Trikolora je účelová politická strana, stejně jako byli kdysi Zemanovci. To znamená, byla vytvořena proto, aby se Václav Klaus mladší stal prezidentem. A to s pomocí s pomocí Andreje Babiše. Poté bude Trikolora prostě nechána, aby umřela.
Je to můj názor, mohu se mýlit. No a pak tady máme SPD, která má nejlepší a nejvlastenečtější program. Zapomněl jsem tedy, myslím, na komunisty, kteří jsou také rozdělenou stranou. Typický příklad je hlasování komunistky Konečné, která podpořila v poslední době veškerá svinstva protinárodní a pak zahrnovaná lidi výmluvami. Takže situace je neradostná. V ODS, ČSSD, která teda spíš už inklinuje k těm protinárodním stranám, v KSČM a u lidovců by si měli udělat pořádek, protože já se obávám, že pokud lidé úplně nezblbnou a nestanou se z nich tupá hovada a tupí dobytkové, tak se začnou ptát těch politických stran, co jste tady 30 let dělali, že jsme rozkradená, rozprodaná kolonie a máme tady jako krmelec živit všechny ostatní takzvané západní státy a zvyšovat jim životní úroveň. No, ono to je úplně vůbec paradox. Oni mají daleko vyšší životní úroveň, ale mají tam taky daleko vyšší nezaměstnanost, takže paradoxně třeba z Itálie, ale nejenom z Itálie, i z dalších zemí, sem za prací chodí lidi. Já znám několik Italů, kteří se nemohli tam uživit a přišli sem a tady je ty firmy naše, které obchodují s Itálií, vzali, protože umějí italsky samozřejmě. Není to paradox, když se utíkalo za lepším na západ a teďka oni utíkají k nám a to my jsme na tom jako v globálně mnohem hůř z životní úrovni než oni. No tak buď ti konkrétní Italové asi na tom nebyli tak dobře a kromě toho Italové přece v 19. století i ve 20. houfně odcházeli do Spojených států. No. Dokonce otáhli někteří do Libie za Mussoliniho po druhé světové válce. Kvanta Italů odešla do Německa pracovat. Někteří i do Francie. Takže tady bych to neviděl až tak divoce. Italové jsou v zásadě normální Evropané s křesťanským, řekněme, historickým pozadím, jsou civilizovaní, chodili do školy. Takže já bych to neviděl jako problém, že přicházejí Italové pracovat, protože umějí italsky do firm, které obchodují s Itálií. Je to spíš ukázka toho děsného nepořádku, který v té Evropské unii vládne. Že se lidé neuživí doma, musí vandrovat po světě. Řekl bych, nejhorší případ jsou z tohoto hlediska Ukrajinci, jejichž vlády od roku 1990 by všechny potřebovali strestat. Protože to, co udělali s Ukrajinou, to je svinstvo, jaké se snad dá přirovnat pouze k tomu, jak jednala Anglie s Irskem. No taky na Ukrajině od té doby snad odešlo, nebo snížilo se, takhle to řeknu, snížilo se počet obyvatel o 12 milionů. Ano. Takže tam za prvé není porodnost a za druhý utíkají lidi, trvalé utíkají lidi za prací a podívejte se, kolik jich máme tady u nás a ty jsou rozlezlí Ukrajinci všude možně, protože na té Ukrajině tam opravdu trpí hladem ty lidi. Ne, tam je skutečně konec a můžou za to ukrajinské vlády, nikdo jiný. Především ukrajinské vlády a ty poslední, to znamená Porošenkova a Zelenského, ty to ještě dorazili tím, že tedy Porošenko zatáhl Ukrajinu do občanské války a do konfliktu s Ruskem. Takže skutečně na Ukrajině můžeme bez nadsázky říct, že tam vládnou vyložení zločinci. No, tak je to pravda, protože oni si tam v podstatě teďka uzákonili adoraci Bandery, že jo, který byl, co si budeme povídat, to byl válečný zločinec, že jo. No tak samozřejmě, tam není problémem ani tak Bandera jako osoba tohoto jednotlivého Bandery, ale těch jeho lidí, to byla zločinecká pakáž skutečně. Tam se válčí furt na té Ukrajině, o tom se teďka přestalo mluvit, já jsem nedávno dostal informace, protože tam máme na mailu nějaké lidi, co mi tam píšou, tak tam neustále probíhají docela těžké boje. Dokonce se tam teď dějí věci, že tam pronikají na ten donbaské území především, tam pronikají takové, řekl bych, komanda a ty tam unášejí a zabíjejí tam lidi. Bude tam vůbec někdy klid a nebo se bude ta válka Ameriky proti Rusku do posledního donbaského a posledního Ukrajince protahovat do nekonečna? No já bych to spíš viděl na tu druhou možnost. To je stejné jako Irák, Afghánistán, kdy tam se
válčí od vlastně už 20 let. V Sýrii se válčí jak dlouho, v Líbii, jak už se táhne válka. Do dneška není normální stav na Balkáně, to jsou přesně ty takzvané zamrzlé konflikty, které se táhnou do nekonečna, k ničemu nevedou. To je naprosto záměrné, to jsme zase u toho velkého chaosu, kdy neustále přibývají vojenské konflikty, zabíjení, ožebračování, násilí proti lidem a všechno je to v podstatě to, čemu já říkám sorošovská politika. Teď si připomeňme, kdo byl jedním z největších válečných štváčů, co se týče Balkánu, kdy to byla Albrightová. Ano, taky se říká krvavá balkánská řeznice, že? Jasně tak. Takže to je stále jedna tatáž politika těchto zločineckých zájmových skupin. Reprezentant je Soros, Albrightová, Clintonovi, Obama a tak dále. Dneska je to Biden. Dneska je to Biden, ano. Pane Kollere, mně už to připadá, že oni si už dokonce přestali i hrát na demokracii. Tyhleti lidi. Albrightová a spol, včetně Merklové a ty Lejnové. Vždyť oni říkají, my budeme za pár šupů, které bychom stejně na ně měli právo, mluvím teď o té ohromné půjčce, tak budeme platit jak mourovatý, ale oni si ještě diktují podmínky, za který nám ten obolus nějaký dají, říkám sedminu toho, co jsme měli nárok, když si vezmeme stejný míru s Polskem. A oni nám ještě diktujou, kolik tady musíme přijmout v rámci evropské sounáležitosti, kolik tady bude muset přijmout migrantů. No, tak to nám ještě nenadiktovali, naštěstí. No, už to tam mají připravené, už se znova obnovuje ten... Připravené, o tom už žvaní 5 let. Ještě se jim to nepovedlo. To je zase, oni chtějí využít toho, že Německo přece bude 6 měsíců předsedat Evropské unii, takže teď se ukáže, co předvedou naši politici. A jsem na to opravdu zvědav, protože taky Tohle může zlomit Babišovi vás. Ano, on se tomu brání, všechna čest, protože kdyby tam byl Hamáček nebo Petr Fiala, tak už jich tady máme nacpanej moc. Tak tam není co dodat, jo. Kdyby tam byl Hamáček, tak je vítá s transparentem na hranicích, to je slouha všech slouhů, futrál. Jako já jsem měl možnost s ním mluvit, namyšlený, omezený kluk, nic jiného. To je vždycky neštěstí. Ale víte, z čeho mám strach? No a teď se podívejte na tu politiku. Nevzdělanec Hamáček, Hvězda, ODS Novotný. Teď to jsou všechno stejní lidé. No, já jsem se jenom smál a přál jsem si, abych se vám přiznal škodolibě, když pan Řeporyjec kandidoval na místo předsedu ODS, tak já jsem si přál, aby ho zvolili. Jo. A ono se mi to nevyplnilo, bohužel. No, to by byla stejná figura asi jako Ferry v TOP 09. No. Ano, přesně tak. Pane Kollere, ještě k té smlouvě, malo týká o té istanbulské smlouvě. Slovensko ji dvakrát odmítlo. Dvakrát ještě za staré vlády, za Kisky, to parlament odmítl. Teď a to Čaputová to znova hodila na stůl. Jsem zvědavý, jak to Slovensko teďka udělá. Odmítli to Maďaři. Poláci to přijali, ale teď už tam nový prezident hovoří o tom, že to vypovědějí, protože se jim to taky nelíbí. Proč pro Boha to na ti naší vláda Sobotková to v roce 2015 nebo 16, teď si nejsem jistý, podepsala, aniž by byla rozprava. A teprve teďka by se to mělo ratifikovat. Myslíte si, že ti poslanci budou natolik odpovědní vůči tomuto národu, i když se to nezdá, že to odmítnou?
Já se obávám, že to už jsou takový, tak zdevastovaní, že to podepíšou a bude to konec. No takhle, on to nebude konec, ale je to další krok k rozvracení rodiny, když to řekneme přesně. O nic jiného tam nejde. Už se podívejme na tu perverznost, že tato dohoda se podepsala v novém islámském státě. Já si myslím, že lepší už to mohlo být, kdyby ji podepsali v Saúdské Arábii. Takže to tady vůbec nejde o ochranu žen. Já bych řekl, že ženy jsou chráněny až, naopak jsou v řadě případů zvýhodňovány. Neznám žádný zákon, který by zvýhodňoval muže proti ženám, ale evidentní je zvýhodňování žen v řadě případů, nemusí se mnou každá souhlasit, ale prakticky je to tak, je to i prokazatelné. Takže tady nejde o nic jiného, než zase o sorošovskou špínu a svinstvo, rozbití rodiny, protože základem státu je rodina, fungující heterosexuální rodina, která má děti. Když se podaří rozbít rodinu, začne se hroutit stát. A můžou se tady vytvářet migrantské toky, které to dorazí. Takže celá tato Istanbulská dohoda není opět nic jiného než špinavost nadnárodních korporací s cílem rozšiřování chaosu, problémů, nestability a zničení rodiny jako základu státu. Ano, a tam příprava na islamizaci, protože k té Istanbulské úmluvě existují dvě důvodové zprávy a jedna ta v té druhé, utajované, která vůbec nebyla zveřejněná, až se to tady díky Zdeňkovi Chytrovi profláklo, teda jsme to zveřejnilo, tak tam se dokonce hovoří terminus technicus manželství pro všechny. Ono se to v podstatě zdá nevinné, ale víte, co to znamená? No, jestliže má být uzákoněno manželství pro všechny, no tak to může být uzákoněno i manželství, islámské manželství u nás v republice třeba s 10letýma holčičkama. Tak samozřejmě, to jsme přesně u toho základního problému rozbití rodiny, kdy to dítě ztrácí ochranu svojí rodiny, dokonce tak, že tuto ochranu likviduje zákon. A navíc v Istanbulské úmluvě, a to se vás ptám, co na to neříkáte, tam právě má být ustanovena, už snad dokonce existuje ta skupina, ten Grévio se to jmenuje, které bude v jednotlivých členských státech, který to podepíšou, ustanovovat neziskové organizace, které se nikomu nemusí zpovídat, nikomu nemusí předkládat své účty a svá rozhodnutí, ale bude mít právo odebírat děti, jak se jim namane. Ještě je to horší, než byl Barnevernet. Ano. Ještě horší, než v Norsku. Jo. A za toto hlasovala s velkým nadšením Charanzová, Dlabajová a spol. Přesně to znamená tak. Babišovi holky. Ano. Takže poděkujeme všem, kteří dali hlasy panu Babišovi v případě eurovole a těšme se a děkujeme už předem těm, kteří opět dají Babišovým figurkám hlasy ve volbách budoucích. Budeme se mít hůř. Jestli vůbec ještě budeme. Protože... No, tady je otázka, že jo, zase těch neziskovek politických, to je něco, co je třeba vymítit, ale toho se nezbavíme, pokud budeme v Evropské unii, takže to je stále jedno a dokola. Nás tady budou šikanovat jakési figurky, které si někdo ustanoví, ať už z důvodu svého kamarádství, rodiny, rasy, politických zájmů a tak dále. Skutečně politické neziskové organizace, to je není nic jiného než organizovaný zločin. Ano, je to tak, a ještě si ho platíme a není síla, není moc a síla ano, na to, abychom... A Babiš už jede druhé volební období a veselý jim ty peníze cpe, přitom ty peníze by se daly podstatně lépe využít jinde. Přesně tak. Navíc, tady i příznivci Babiše, když byl tehdy vyhozen z toho ministerstva financí Sobotkou, tak se rozčilovali, cože si to ten ministr vnitra Chovanec dovolil, že tady udělal to ministerstvo Jandovo, toho pornoherce Jandy, ministerstvo pravdy a lásky. Ale podívejte se, ono už je pomalu 3 roky po volbách, 3 roky vládne Babiš a pornoherec Janda... Pozor,
Babiš už vládnul předtím. No už vládnul předtím, já vím, ale a nic se neděje. Já jsem čekal, že se tohleto teda aspoň, když proti tomu tak nadával před volbama, takže se na to podívá a ono nic. Samozřejmě, protože má svoje socialistické sluhy, no tak je nemůže znechat zlikvidovat. To je přesně ta podpora, která se dostává Hamáčkovi ze strany Babiše i Zemana. No protože kdo by tak podlézal, posluhoval a podílel se na různých špinavostech než Hamáček a jeho socialisti? Je to opravdu hrozný, když si vezmeme, že tady přes 100 let ta sociální demokracie aspoň to deklarovala, se stará především o pracující lidi a dneska sociální demokracie... No, dnes se stará o zájmy oligarchů. No. Přesně tak, jde proti ním zájmy oligarchů. Pane Kolere, další téma. Co říkáte na to šílenství s tím koronavirem? Mně už to leze na nervy. Už nám zase hrozej, že budeme muset si navlíknout na huby ty hadry. Přitom já se v tom dusím, v takovémhle teplém počasí, když bych to měl mít a šel nakoupit. Musíte se naučit dýchat ušima. No jedině, teď je to všechno jenom humbuk, aby nás úplně odkecali, abych jsme se nesměli scházet. To je naopak, to je celé dělané proto, aby nás dobře ovládali. Ano. Koronavirus je naprosto úžasný tah, z hlediska ovládání davu strachem. Cílem jednak krást, loupit a rozhazovat, samozřejmě opět ve prospěch nadnárodních korporací, jejichž je Babiš nejvyšším šéfem a dodaným guvernérem do naší kolonie. No a samozřejmě využívat to k přijímání všemožných zákonů, které jsou nepopulární. Vemte si to takhle. Babiš nebude vítězit, no tak se řekne, že nám narostl koronavirus a bude zákaz demonstrací. Paráda, ano. Ne? A nebo dokonce volat. Lidem se nebude líbit evropská zlodějina, vytáhne se koronavirus, zákaz demonstrací a opovažte se někam vylez, zavřeme vás, vytváříte obecné ohrožení. Podívejte se, já jenom čekám, kdy nám nařídí, že si máme nechat napíchat ty německé jedovaté injekce. No. Připomenul bych, že Německo dodávalo do Ruska injekce, ve kterých byla rtuť a různá svinstva, takže Rusko úplně zakázalo dovoz injekcí z Německa. No a tady se bude z českých látek plnit injekce v Německu pro naše lidi. A nakonec to udělají povinným, protože na to musí samozřejmě Němci vydělat. A za druhý je to jedinečná příležitost, jak v poklidu vraždit především české seniory, kteří pamatují doby, kdy se tady někdy žilo v vlastní zemi, která nepatřila cizákům a jsou schopni si na to i vzpomenout. Úžasná cesta, jak likvidovat lidi. Takže já osobně říkám, německou vakcínou se naočkovat nedám. Já se nenechávám očkovat a nedám, i kdyby to bylo ze zákona, tak já se taky nenechám očkovat, ale oni jsou to takový hajzlové, že lidi, kteří budou odmítat se očkovat, takže oni je můžou úplně ekonomicky zničit, že budou dávat třeba 50-tisícový pokuty opakovaně. A kde na to ty důchodci vezmou, včetně mě teda, že jo? No co udělají? Neudělají nic, pak vás budou muset posadit na ulici a vy řeknete ano a teď se o mě starejte, blbečkové. Jedině tak, že vám se berou. Já si prostě v takovémto případě budu zjišťovat, kdo ve světě vyrábí jinou vakcínu než to německé svinstvo a klidně si ji koupím třeba z Ruska. Protože vím, že Rusové mě nebudou chtít vraždit. Já se domnívám, že ta vakcína, aspoň to říkala paní doktorka Peková, takže ta vakcína účinná proti tomu koronaviru nebude, protože to tak strašně rychle mutuje, že se ta vakcína nedá dopředu odhadnout, který zrovna kmen tady bude. Ale víte, za kolik se dá vyrábět a prodávat? Bude to kšeft jako hrom. Pamatujete přesně. Na ty vakcíny proti prasečí? Tam budou mizet ty peníze, na které my si půjčujeme díky našemu úžasnému Babišovi, místo, aby jsme koukali vyžít ze svého a ne dělat krmelec cizákům. A navíc, co říkáte na to, že už teď pan Hamáček tvrdil, že se rozjíždí koronavirus, takže se nebudou možná v určitých oblastech zakáže lidem jít k volbám krajským, aha. Nebo že se dokonce ty volby posunou nebo zruší. A dneska jsem se dočetl, že už mají čtyři možné způsoby, jak ty volby
řekněme, okecat. Manipulovat. Manipulovat, ano. Korespondenční ano. Hlasy. Pamatujeme na Rakousko, ano, že? Ano, známé podvody. Co pak Rakousko? Podívejte se, jak to bylo s hlasováním ve Spojených státech do našich voleb. Nemusíme chodit ano, do žádného ano, Rakouska. Ano, tam taky. To znamená tam. Volební podvody ve prospěch ANO a ČSSD. No. Řekněme si to na rovinu. Přesně tak, tam bylo odevzaných víc hlasů, než lidí, tam bylo vůbec registrovaných, taky o tom vím. Ale co by mě zajímalo, váš názor na to, co můžou lidi proti tomuhle tomu ovládání, co můžou dělat. Ty lidi v podstatě nemůžou dělat nic. Já není to, dělám. To pravda, používat mozek a volit ty, kteří toto ovládání nechtějí. To je jediná možnost, ale... Ale pokud jsou lidé blbí, tupí, poslouchají Českou televizi a volí Babiše, anebo opozici, což je úplně jedno. Je jedno, jestli dají hlasy Babišovi, Pirátům nebo Kalouskovi. Výsledek je stejný. Všichni jsou slouhové cizáků a Hamáček je slouha Babiše. Jo, to už je ta druhá kategorie, to už je ten růst té ubohosti. Takže pokud budou lidé volit tyto partaje, no tak dopadnou tak, jak dopadnou, to znamená rozkradený, rozprodaný, ožebračený a ponížený krmele. No to už jsme, už nám tady nepatří vůbec nic, že jo. Pane Kolere, ještě by mě zajímala jedna věc, co se týče teda toho vojenství. Tady máme 500 milionů státní dluh. Náš rozpočet je, a to od konce paní Schillerová tvrdí, nebo tvrdí, varuje, že to může díky tomu koronaviru, on se na něj svede úplně všechno, takže to může jít až do 1 000 000 000 korun dluh. Nikdy jsme takový dluh neměli. Ale přitom se nesmí odložit nebo zrušit tender na ty nesmyslné americké vrtulníky. Proč na tom no, tak trvá? Tam už načala první splátka, pokud se nepletu, nebo už je to tam nějak hotové. Jo. Takže to je přesně ukázka toho, co se tady děje, že skutečně sloužíme za krmelec. Jenom bych upozornil, že americká námořní pěchota příštím rokem tyto vrtulníky vyřazuje z výzbroje. Už příštím rokem? Ano, protože mají nový program, vyřazují tanky úplně z výzbroje a vyřazují i tyhle z ty krámy, které my jsme koupili. Počkejte, vyřazují tanky jako vůbec, nebo ten typ tanku? Ano, americká námořní pěchota vyřazuje z výzbroje tanky. Harkot, jak to odvodňují? Jednoduše, protože nepotřebují. Já to tvrdím dávno, že pozice tanku na bojišti se už výrazně změnila. Akorát někteří nadšenci to nechtějí pochopit, ale realita je taková. To je fakt, protože dneska se to všechno bude odevzdávat, vyhrávat ve vzduchu a ty tanky v podstatě stejně nemají žádnou velkou životnost. Kolik ne, tady skutečně, kdo má letectvo, tvoří 60% palebné síly na bojišti, 30% tvoří dělostřelectvo. No tak Američani vyšli z reality, že těch 10%, které pak tvoří teda ty tanky a pěchotní zbraně, ty už to nevytrhnou. No tak místo toho posílí letectvo, posílí systémy na boj na velkou distanci, přidají nějaké robotické zbraně a ty tanky je nevytrhnou, zvlášť z hlediska námořní pěchoty, která by de facto měla bojovat někde blízko pobřeží, tam ty tanky zdaleka nejsou rozhodující záležitostí. Ale bojím se zase s těmi tanky se velice dobře potlačují demonstrace. No jak kde... Já bych připomenul, jak potlačovali Rusové v Grozném a tanky hořely jedna radost. No já zase viděl ty záběry na náměstí Nebeského klidu tehdy. Panečku, jak tam? No jo, no tak to není žádné umění, když si lidi nalezou na náměstí a nechají se převálcovat tankama, ale pokud dojde k boji ve městě, tak je na tom tank velmi špatně. Ano, já vím o tom. Největší ztráty tankových vojsk byly právě v pouličních bojích. Vždycky, prostě tank nemůže fungovat samostatně, musí mít velkou pěchotní a leteckou podporu. Tank je dobrý někde na válčení v Arábii, kde máte před sebou stovky mil rovné pouště. Ale jak se v současné době dostane tank do členitějšího terénu a nemá výraznou leteckou a pěchotní podporu, tak je to dobrý cíl. Není to zas až tak dlouho, co v Libanu zmasakrovali přes 30 izraelských tanků Merkava. Jo, a to se počívají... pouhými protitankovými řízenými střelami, Kornet, především ruskými,
a myslím, že tam fungovaly nějaký kus amerického systému TAU. A to jsou ruční nebo jsou to nějaké? To se přenáší. Přenositelné. A nebo to můžete vozit na nějakém terénním autě. No, ono, ty jste tady řekl, jak se díváte na ten problém izraelsko-palestinský. A teďka tady se hodně hovoří o tom, že se tam ubližuje Kurdům. A jak vy se díváte? No takhle všude vůbec, tam, kde jsou Kurdové v Iráku, než nemluvím o Izraeli, ale spíš by mě zajímal váš názor na izraelsko-palestinský konflikt a o Golanských výšinách. No tak já jsem stále jednoho téhož názoru. Palestinci prohráli válku, no tak jako se nemůžou rozčilovat, že dopadli tak, jak dopadli. Po válce dostali všichni možnost přijmout izraelské občanství, nepřijmuli ho, tak se stali cizinci. A když se podíváme na ty palestinské oblasti, to jsou zdroje povalečství a zdroje agresivních útoků proti Izraeli. A nejhorší je, že v rámci svého revanše antisemitského podporuje palestinský takzvaný odboj Evropská unie. A dostaneme se nakonec až k tomu slavnému Sulejmánio, kterého oprávněně a zaslouženě zlikvidovali Američani, jak znova opakuji, jen bych připomněl všem, kteří nad ním plakali a rozčilovali se nad tím, co jsem kde řekl a napsal, že právě iranští ajatoláhové výrazně podpořili americké, řekněme, euromarxistické hnutí Black Lives Matters. Takže Sulejmání by byl přesně představitelem tohoto hnutí. Ti, co po něm pláčou, by si tedy měli připravit rtěnky, aby mohli dobře líbat černošské zadky. Tak to je pro mě novina. To jsem netušil, že by to zrovna Irán podporoval tohleto. No jej. Vím, že to podporuje, že to podporuje v podstatě veškeré černé obyvatelstvo na obou Amerikách, ale to není pravda. No, většina. Zdaleka není pravda. Jenom část, a je to většinou zrovna ta nejhorší lůza, která je zaplacená. Zatímco slušní černoši, použiju-li tedy výraz černoši, tak v mnoha případech jsou proti, protože ty demonstrace, ten teror, nepořádek, svinstvo a násilnosti poškozují i jejich životní úroveň a jejich bezpečí. Ano, to máte pravdu. Já jsem taky měl na mysli tyhle ty v podstatě tu spodinu, která takhle dovoltuje. Je to vidět i proto, že už tam bylo několik černochů, kteří se nezúčastnili tohodle toho Black Lives Matter. Tak byli zastřeleni dokonce. No, tady to vidíme. To je zase svinstvo z výrobní dílny Soroše a spol. O nic jiného nejde, než o likvidaci amerického vlasteneckého a zodpovědného prezidenta Trumpa a nahrazení polosenilním s prominutím přiblblým Bidenem, který není nic jiného, než slouha těchto zájmových skupin. A výsledkem bude zhoršení životní úrovně v Evropské unii a rostoucí pravděpodobnost války s Ruskem. Proto skutečně podporujme prezidenta Trumpa. A na druhou stranu, když mě píší lidi ze Spojených států, naši posluchači maily, tak tam píší, že lidi většinou podporují Trumpa. Jenom naše sdělovací prostředky tam říkají, že v podstatě Trump už je odepsaný. Ale to jsme nakonec už zažili před 4 roky. Když se podívejte, kdo ty prostředky sdělovací vlastně ovládá. No, jasný. Česká televize už za předlistopadového období se říkalo přece, že pravda začíná tam, kde končí signál České televize, pak se to chvíli zlepšilo, no ale co je tam Dvořák, tak se to výrazně zhoršilo, je to vyloženě euromarxistická, propagandistická hlásná trouba. A jestli si někdo myslí, že po těch nových volbách do televizní rady se něco změní, tak je jenom ubohý ideál. Ano, nezmění, protože těch slušných je tam málo. Pane Kalere, máme 20. hodinu, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku a potom vy, vážení přátelé, budete moct i panu Kalerovi volat na telefon Studia Beta 731 720 756 a nebo psát SMSky
a mám takový dojem, že už tady nějak pilně píšete. Takže pane Kolere, ve čtvrt na 9 se budu těšit opět naslyšenou. Dobře, dobře. Máme po přestávce. Já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. A protože tady máme poměrně dost otázek, tak hned začnu číst otázky na vás. Dobrý podvečer do studia. Zdravím vašeho hosta i vás, Vladimíre. A toto povídání, co poslouchám, právě by si myslím, mělo být vysíláno na vlnách České televize, Českého rozhlasu, tak jako na kolovrátku opakovat 24 hodin denně, místo snídaně, oběda a večeře. By to lidi měli dostávat do hlav. Ale nejhorší je, že když člověk mluví ve své rodině o těchto věcech, a nejenom 70-tnici, 50-tnici nebo 30-tnici, ale ona spousta lidí je za sebe zničením, protože si to ani neuvědomují. Otázka pro hosta. Co s tím dělat, když člověk nechce použít kalašnikov, aby ty lidi přinutil myslet? Snažit se jim to logicky vysvětlit. To je podle mého názoru jediná záležitost a vysvětlovat jim to tak, aby oni ze svého určitého úhlu pohledu to dokázali pochopit a vysvětlit jim, co je pro ně přínosné a co negativní. Já vím, že se mi to hezky povídá, ale já se taky snažím pokud možno mluvit srozumitelně, aby to pochopili všichni i ti, co se, řekněme, nezabývají politikařením. Nic jiného nám nezbývá, než vysvětlovat a ukazovat na konkrétních příkladech, že mezi vládou a opozicí není vlastně žádný rozdíl, kromě některých výjimek, že je úplně jedno, jestli by tady vládli Piráti, Babiš, anebo SPD, teda pardon, TOP 09, protože jsou to všichni slouhové cizáků. Tam tak neexistuje žádný rozdíl a je to obrovská komedie a šaškárna, kterou na nás hrají. Je důležité se dívat, jak hlasují kteří europoslanci v cizině, protože odtamtud se na nás valí ty lumpárny. Tak já jenom dodám, to jsem neřekl prvé a omlouvám se, že nám dotaz poslal pán Václav Pícha z Anglie. A teď tady máme telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Kolere. Posluchač Petr Skravař. Pánové, zdravím. Poslouchat vás, to je prostě něco strašného v tom směru, že uvědomit si to, co se tady teďko v poslední době děje, o čem se to vlastně bavíme, co tady vůbec rozebíráme, něco úplně naprosto šíleného. Ale dotaz na vás. V pondělí jsme všichni zasvěcení čekali, jak dopadne hlasování ohledně programu schválení Istanbulské úmluvy. Naštěstí na tlak lidí kolem pana Chytry a tradiční rodiny. To bylo odloženo, bylo to smazáno z toho programu a paní Benešová posledně vystoupila s tím, tedy, že vzhledem k tomu, že se tam zvedla nějaká vlna aktivních odpůrců, i pan prezident byl proti, tak bude to předmětem nějakého ještě širšího povědomí a mezi tu společnost to dostat nějakým způsobem. A já mám dotaz pro vás, jak vy hodnotíte toto sdělení jakoby té veřejnosti, to znamená, bude to teda opravdu ve smyslu toho jakoby sdělit, aby se ty lidi svobodně rozhodli, anebo je to prostor pro ty neziskovky, které nás do této situace zatáhly, aby měli ještě víc jakoby prostoru k tomu agitovat v tomto ohledu. Děkuju moc, budu vás poslouchat z rádia. Hezký večer. Dobrou noc. No já paní Benešové moc nevěřím, řeknu to na rovinu. Tady se hledá patrně prostor, jak lidi obelhat a oblbnout. To je můj názor na věc. Každopádně já oceňuji, že prezident Zeman se jako obvykle postavil na správnou stranu, nebo jako často se postavil na správnou stranu a jako obvykle využívá svoje logické myšlení. Ono totiž tady je problém v tom, že nikdo nebo téměř nikdo z občanů si tu dohodu nepřečte. Podle mého názoru by mělo být základní povinnost státních sdělovacích prostředků tyto dohody zpřístupnit a zveřejnit jednoduchým způsobem, včetně toho, že by měly být vytištěny i v některých novinách a časopisech. Ať se to komu líbí nebo ne, ale takhle já si představuji demokracii. A následně by o takovýchto důležitých věcech mělo rozhodovat referendum. Ano.
Ano. Za prvé a za druhé bych dodal, pane Kolere, tady byly dvě důvodové zprávy a jedna třetí důvodová zpráva byla utajená. O té nevěděli ani poslanci. Tu objevil, přeložil pan Zdeněk Chytra a rozvířil celý ten odpor k té Istanbulské úmluvě. Tak tam bych... A teď se podívejme, kde ve státních médiích, která by měla pravdivě a v plném rozsahu informovat občany, se tato fakta objevila. Nikde. Nikde. Tak to jsme prý demokratický stát a právní stát? Nejsme, zdaleka ne. To je horší než za komunist, kdy se lhalo, řekněme, někdy. A už mě to tady začíná připadat jak protektorátu Čechy a Morava. Mně už to tak připadá delší dobu. Skutečně je třeba, aby lidé požadovali před volbami naprosto jasně od svých poslanců, senátorů, europoslanců a jiných, především tedy na státní a mezinárodní úrovni, jednoznačná prohlášení, že budou prosazovat plné zveřejňování textů důležitých smluv, dohod a tak dále a tak dále. Protože jinak můžeme skutečně mluvit, že žijeme v totalitním státě lhářů a podvodníků. Tak já vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu Pepek z Podolí. Zdravím váženého hosta, pana podplukovníka. A měl by se mi otázky, mohu? Ano. První otázka je, ve vztahu toho cvičení Řecko versus nějaký americký síly jsem viděl použít termín, že se mají cvičit i ostré střelby. Ano. Tak bych se chtěl zeptat, co to je za termín a zdali by nějaká zatoulená střela směrem k Turecku nemohla vyvolat válečný konflikt. A otázka číslo dvě, jestli pan Koller už konečně dostal od pana Hampla pozvánku na příčeli. Pánové, já vám děkuji za velice krásný pořád a odejdu se odkutálím se poslouchat počítačí. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc, pane Pepku. Děkuji, tak zaprvé žádnou pozvánku jsem nedostal. Já nebývám moc zváván a celkem mě to ani neníčí. Co se týče toho cvičení ostré střelby, ano, ale já jsem přesvědčen, že ty ostré střelby budou prováděny tak, aby nějaké rakety či dělostřelecké granáty či cokoliv jiného letělo na turecké území. Ostré střelby jsou většinou vedeny v případě námořnictva tak, že jsou vedeny na nějaké cílové objekty, případně mohou být ty objekty i fiktivní a kontrolují se dopady na moři. Střílí se v tomto případě ostrou municí. Já jenom dodám, podle europoslance Ivana Davida, tak ty budou ostré střelby, to budou rakety naváděné laserem a bomby naváděné laserem na poligon v pohoří Karavia. Takže to psala libanonská agentura Al-Masdar. Tak prosím, pane Kolere. Já jenom, že no, to jsme u toho, že se bude střílet na konkrétní poligon a nikoliv tedy na nějaké turecké území. Pokud se tedy jedná o námořní střelby, tak jak jsem říkal, skutečně buď se to vede na reálné plovoucí nebo na fiktivní cíle, které se jenom, řekněme, digitálně zaměřují a kontrolují. V tomto případě se teda bude vést útok na pozemní cíle a vyhodnocovat se tam. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zaslechla jsem, že kvůli koronaviru padl návrh na změnu ústavy kvůli změně podzimních voleb. Je tato změna ústavy nutná a dál, prosím, nešlo by žalovat pana Babiše a další politiky za různá ekonomická a politická rozhodnutí zaměřená proti České republice? Děkuji, píše otázku paní Emma. No, to je otázka, já nevím, jestli kvůli volbám je třeba měnit ústavu, myslím si, že v ústavě není dán termín voleb, takže asi ne. Takže tady můžeme čekat spíš nějaké prohnané šméčko, kterým se vytvoří precedens pro nějaké podfuky. Co se týče druhé otázky, já nevím, no,
To je všecko, to je věštění z křišťálové koule, co se provede nebo neprovede a odsunou nebo neodsunou volby. Já se k tomu těžko mohu vyjádřit, osobně jsem toho názoru, že volby se mohou odsunout, kdo na tom vlastně vydělá, je velká otázka. Myslím si, že pokud dojde k takovéto manipulaci, tak je spíš otázka, jestli takové volby jsou vůbec legální. Já jenom dodám, že dneska pan Hamáček vydal v prohlášení, že zpracovává ministerstvo vnitra 4 varianty hlasování v těch oblastech, kde je koronavir. Takže uvidíme, co s něj vypadne. Každopádně... No já předpokládám, že nejvíc koronaviru bude tam, kde budou hlasy proti ANO a ČSSD. Ano, přesně tak, přesně tak. Tak mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane podplukovníku Kolere. A chtěl bych se jen tak zeptat, vy jste říkal, pane Kolere, že by politici měli dávat jako záruku písemnou lidem. Vy jste nedostal od Babiše, a vy, pane Kapale, jste nedostal od Babiše záruku písemnou. Já jsem ji dostal akorát, že vy si s ní můžu tak vytřít něco. Václav z Plzně, díky, nashledanou. Výborně. Nevím, já jsem od Babiše nikdy nic nedostal, mě akorát obelhal. Já jsem s ním měl 2 dlouhé hovory a došel jsem k názoru, že je to člověk, kterému se nedá věřit ani pozdrav a velmi mazaně před sebe na tu špinavou práci nastrkuje různé svoje poslance, europoslance, Hamáčky a podobné, Petříčky a další z ČSSD, no a přihrávají mu samozřejmě i z toho takzvaného demobloku z pražské Havlérky. Vedle Fialy tam stojí Bartoš. Tak na jedné straně Fiala by měl být reprezentant konzervativního kapitalismu, aspoň toho původního Klausova, což už dneska dávno není pravda. A vedle něho tedy Dredař Bartoš, reprezentant totálního euromarxismu a chaosu. A toto je česká opozice. Vždyť si z nás dělají legrat. Tak já jsem taky nedostal od Babiše nic. Možná, že tady byl nějaký leták od ANO, ale ty já nečtu. Takže jdeme dál. Zdravím do studia. Pane Kolere, čím si vysvětlujete stále vysoké preference hnutí ANO a důvěru Babišovi? Co by se muselo stát, aby lidé konečně prohlédli a volili ve větší míře vlasteneckou stranu SPD, která jediná prosazuje zájmy České republiky a lidí v ní? Má na tom podíl i ČT, která už léta bojkotuje přístup pana Okamury do OVM, aby v nejsledovanějším publicistickém pořadu nezazněl vlastenecký program. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. No tak k tomu není moc co dodat, jak známo, české státní prostředky mediální, to znamená Česká televize a Český rozhlas, přistupují velmi výběrově. No a samozřejmě jim napomáhají i takové, řekněme, soukromé mediální skupiny, jako je Seznam. No a nakonec dnes už, řekněme si to na rovinu, je Parlamentní listy, které byly kdysi vlastenecké. Takže k tomu je třeba dodat, že na jedné straně se lže, na druhé straně se zamezuje možnost říkat pravdu. Lidé budou volit Babiše proto, protože ho stále srovnávají s totálně asociální politikou Kalouska. Bohužel, jako ono už to dávno není pravda a hlavně Babiše v zásadě z dlouhodobého hlediska daleko větší asociál než ten Kalousek. On na jedné straně přidá lidem pár stovek do důchodu a na druhé straně nechá vyletět ceny potravin, takže přijdou o dvojnásobek. Je to obrovský podvod a je to dané právě tím, co jsem říkal, že na tu špinavou práci za sebe Babiš vždycky nastrčí někoho jiného. Takže Babiš vypadá jako dobrák a Charanzová hlasuje pro svinstva typu rasistické deklarace nebo istanbulské dohody. Totéž jeho slouha Petříček, Hamáček, Metnar. To je celý systém, kde tady máme toho euromarxisty, dosazeného guvernéra Babiše, který má početné skupiny svých slouhů a poskoků a tváří se jako dobrák, tváří se jako vlastenec a přitom dělá to nejhorší, co může. Z hlediska dopadů působení Babiše je horší, než by bylo působení Kalouska, protože Babiš kombinuje vlastně
moc ekonomickou vlastní, podporu ze zahraničí a tím pádem je nebezpečnější než kdokoliv, kdo ohrožoval naši zemi. Takový Kalousek vlastně žádnou vlastní ekonomickou moc nemá, podporu má tak maximálně na úrovni Německa a EU, zatímco Babiš má skutečně podporu těch globálních hráčů, má vlastní finance. Něčím takovým, řekněme si to na rovinu, nedisponoval ani Hitler. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď můžeme hovořit. Já vás moc zdravím, pane Kapale, i zdravím vašeho hosta. Pan Kolor je samozřejmě jako vždy skvělej. Takže mám takovej, řekl bych, trošku jiný, zcela jako netradiční jako dotaz, ale zajímal by mě jeho názor. Určitě možná víte, že jako Pentagon před několika měsíci oficiálně uveřejnil určité jako záběry UFO. A byl to určité oficiální jako záběry a mě by samozřejmě strašně zajímalo, jaký pan Kolor na to má názor, jestli dejme tomu jako věří na tu jako možnost, v případě, jestli dejme tomu samozřejmě jiné jako mocnosti, jako Rusko nebo Čína de facto, můžou jako disponovat podobným jako materiály. Takže mě by to moc zajímalo, moc vás zdravím, děkuju a budu poslouchat. Hezký večer. Hezké. Dobrý den. No, takže kolem UFO toho už bylo vidět, slyšet hodně. Co je oficiální záběr, to si netroufám v případě kteréhokoliv státu říct ani náhodou. Všecko může být podvod. Dneska se řeší, jak vlastně spadla dvojčata v New Yorku a jestli byli Američani na měsíci. To je jenom jako první. Já jsem osobně toho názoru, že UFO je jeden obrovský podvod a to z jednoho prostého důvodu. Ano, mohou existovat civilizace mimo země kouly. Pravděpodobně i existují. Mohou být civilizace vyspělejší než lidská. Žádný problém. Stačí se podívat, co znamená 100 let ve vývoji techniky na země kouly. Ale jsem toho názoru, že pokud nějaká civilizace je vyspělejší než naše a dokáže překonávat obrovské prostory, má rovněž technologii pro to, aby byla neviditelná pro naše oči a naše ve vztahu k ním výrazně zastaralé. Tudíž jsem přesvědčen, že celé UFO a UFOni, viditelné UFO a viditelní UFOni jsou z velké části podvod. Mohlo být, řekněme, o poruchu nějakého toho systému neviditelnosti, ale ani tomu moc nevěřím. Podle mého názoru je to velká komedie a už kdysi jsem psal, že dokonce nelze vyloučit ani to, že jednoho dne nám Hollywood se hraje velké show, že přicházejí UFOni, kteří nám nařídí, abychom poslouchali Soroše. No ono, nechoďte daleko. Podívejte se na Orsona Velse a jeho útok z nebe, nebo jak se to jmenovalo. To vysílali v rádiu tehdy, já nevím, v 47. Ano, já jsem to čet. A lidi tam šíleli. Ano. Tak mám teďka, prosím vás, musím říct jednou SMS-ku, jednou telefon. To jenom, abyste se nedivili, že neberu všechny telefony. Musím to střídat. Dobrý večer oběma. Mám otázku na pana Kollera a omlouvám se, že je trochu mimo téma. Před časem se v tomto rádiu odpovídal, pane Kollere, na dotaz ohledně operace Nemyslitelné. A to té z konce druhé světové války. Vy jste ale začal zpočátku odpovídat trochu tajemně o jiné operaci Nemyslitelné, než se omyl vysvětlil. Novodobější operaci, stejného jména. O jakou druhou operaci Nemyslitelné mělo jít, o které jste chtěl začít mluvit? Děkuji za reakci, odpověď. Za reakce a odpověď posluchač Vláďa z Jižních Moravy. V podstatě se mělo jednat o připravovaný útok proti Sovětskému svazu, to je tak asi to hlavní. V kterém roce? To už je nějaká doba, je to pár let. Dobře, takže to není nic současného. Ne, dneska máme podobné operace, ale jmenují se jinak. Ne, dobře, takže teď je mu telefonát. Ono, když se na to podíváme, často se ty názvy vracejí, já bych připomněl hybridní válku, to se tady omílalo v posledních letech až do Aleluja, přitom předpis na hybridní válku existoval ve Spojených státech v 60. letech. A teď se to zdá jako moderní termín. Tak teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Navrátil.
Chtěl bych pana Kollera pozdravit. Moc rád ho posloucháme. Je to člověk strašně inteligentní s velikým vzděláním a přehledem. A chtěl jsem se ho zeptat na takovou věc, kterou... Proto nesmím do České televize. Jo. Je tam v podstatě jediná věc, kterou jakoby nechápu nebo nerozumím jí. A nesedí mi přímo jakoby na něho. Proč jakoby připadá mi takový problém jakoby vyzdvihnout stranu SPD nebo Tomia Okamuru, když podle všeho i podle rétoriky jeho je to jediná strana, která v podstatě může vyvíst tu zemi z týhletý kaše, ve který jsme. A jakoby ta rétorika je strašně podobná i třeba pana Hampla, ale každý jakoby měl velký problém s mítmenu Tomia Okamura nebo SPD. Proto si strašně vážím pana Kapala, který to opravdu dělá a nebojí se. Takže já jakoby nerozumím, co je za problém, proč vlastně tyhle ty chytrý lidi, jako třeba řeknu pan Hampl, pan Koller, zároveň ještě neřeknou jakoby to řešení lidem. Proč neřeknou, je tady strana SPD, měli byste jí volit, tohle to je opravdu dobrý řešení. Nerozumím tomu, protože třeba je tam hodně kritiky Evropské unie, ale to potom třeba nechápu, jak může třeba pan Koller zmínit Trikoloru. Trikolora přece nemá ten postoj vůči Evropské unii, jako má SPD. Takže to jsem se chtěl zeptat, jestli by mi pan Koller vysvětlil, proč prostě neříká jednoznačně, je tady SPD, tohleto vypadá jako dobrý řešení pro voliče. Dobře, díky. Z jednoduchého důvodu. Protože za prvé nejsem členem SPD a za druhý nechci vypadat jako hlásná trouba SPD. Já mluvím o, řekněme, způsobech řešení, cestách a podobně, ale nechci být skutečně propagandist. Dobře, já nevím, jestli ještě teda můžu zareagovat, ale nechci brát čas. Mě to jakoby trošku chybí, protože ty lidi, já si myslím, že ty lidi, posluchači, by byli rádi, kdyby prostě od takhle chytrých lidí, jako jste vy, právě dostali trochu návod a doporučení. Já prostě říkám, že člověk se má rozhodovat na základě vlastní inteligence. Díky. A popravdě řečeno bych si připadl jako propagandista, kdybych tedy přišel a říkal, tak vážení posluchači, máme tady nejlepší stranu a tu koukejte volit. A v zápětí by si všichni říkali, kolik mu za to ten Okamura platí. No tak nebudu komentovat. Já to teda říkám, protože já jsem 100% přesvědčený o tom, že kromě SPD tady ve sněmovně není žádná jiná vlastenecky zaměřená strana. A o Trikoloře to je strana pro oligarchy, to je strana protilidová, to je strana proti vystoupení z Evropské unie, proti jakékoliv redukci NATO. To není strana, která by nás měla v podstatě vyvést nebo pomoci vyvést z tohohle toho průseru, do kterého se díky našim vládám dostáváme. Takže asi takhle. Tak teď... No já bych tomu doplnil asi tolik, jestli tedy posluchač poslouchal to, co jsem tady vykládal, to hodnocení politických stran, z toho vyplynula právě ta SPD. Akorát nejsem ten typ, abych prostě někde mával transparentem a vykřikoval volte SPD, na to si říkám, jsou jiní podle mého názoru. Máte pravdu, vyplynulo z toho, co jste říkal, tak to přesně vyplynulo, protože jste říkal, že to je jediná strana. Já vycházím z toho, že Tomio Okamura udělal úžasnou věc, že dokázal postavit životaschopnou stranu z ničeho. To se tady v podstatě nikomu jinému nepovede. A bez velkých peněz od někud. Ano, přesně tak. Takže to k tomu jako není co dodat, ale říkám, já nejsem propagandista, já jsem analytik, já jsem bývalý voják, nejsem typ, který někde pobíhá s transparentem a rozdává letáky a podobně. To zase ať dělají někteří jiní. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky Martina Kollera, pana protokolníka, pochopitelně. Já jsem chtěl reagovat ohledně toho, že ono zase ty volební průzkumy, které se ukazují jako pro Andreje Babiše, zase tak úplně pravdivé jako nejsou, protože já, když to takhle sleduju mezi těma lidma, jo, tak opravdu se potvrzuje, co jste říkal hned po volbách, pane Vladimíre, že ti lidi hodně volili Andreje Babiše jako alternativu jako za tu dobu, protože hodně lidí na to Andreje Babiše teď poslední dobou začíná hodně nadávat. Takže ta popularita toho Andreje Babiše není taková, jak
se normálně vidí jako takhle, jo. Takže já myslím, že Andrej Babiš poměrně jako hodně ztrácí a pokud vím, tak hodně raketově jde nahoru jako SPD. To dokonce to, přiznali no, i takovej myslím jako Seznam. Jsem to tam četl přesně to, co jste říkal, pane Bučky. To jim začali hořet počítače, ne, když tohle přiznali. No, přiznali to, ano. Ale já to takhle aj vnímám. Ale to je naprosto logické, protože my jsme se dostali do zacyklené chudoby, tento stát. Já ještě, když jsem pracoval u armády, to už je dávno, myslím tedy, jaksi na ústředním vědecko-informačním středisku, tak tehdy se nám dostala, možná, že už jsem to tady říkal, do ruky informace od CIA. To byl začátek 90. let. A v té bylo, a tam se řešila otázka, kdy naše republika dosáhne životní úrovně západních zemí. A jaký byl výsledek? Nikdy. Nikdy. Ano. Protože ze strany těch západních zemí není zájem, aby my jsme se měli lépe, protože by pro ně je daleko zajímavější nás vysávat, vyžírat, okupovat. A to tedy jsme před nějakými 27 lety, 26. Ne, 28. Platí to. Ale já musím přiznat jednu věc, že pokud toto zveřejňoval, jako přiznal, jako Seznam, jako mainstreamový médium, tak podle toho, jak to opravdu fakt vidíme mezi těma lidma, tak v tomto případě jako opravdu jako nelhal. Jako jo, ale jinak jako přeju hezký večer vám oběma ve studiu, vám Martine Koléře taky a doufám, že se uvidíme v Příčově, co říkáte. Já opravdu nevím, říkám za pane, mě tam nikdo nezval, já se většinou veřejných akcí ani moc nezúčastňu, na rovinu řečeno. Takže pane Pusky, díky. Takže vidíme. Já taky a všem posluchačům Svobodného rádia a hezký večer a vám taky oběma, jo? Tak jo, mějte se. Dobrou noc. V podstatě tak vás tam zdvu já, protože já nejsem sice pořadatel, ale budeme tam dělat přímý přenos. Tam může přijít každý. Je to plánované tak, že tam přijdou té významné osobnosti. Některé z nich budou mít referát, některé z nich tam přijdou a bude se kolem nich tvořit hloučky diskutujících v průběhu některých těch dalších referátů. Tak to bylo minulý rok. Takže pokud byste měl zájem 15. srpna od 10 hodin v Příčovech na zámečku, ale jinak, pane Kolere, 12. Je to někde u Benešova. Já jsem tam byl v loni, ale je to někde u Benešova. Na mapách se to dá lehce najít. I dokonce jsem si podle toho vypsal cestu. Ale, pane Kolere, 12. září v sobotu na Velké Dobré, pokud to nebude zakázáno kvůli tomu šílenému koronaviru, tak budeme dělat sraz rodiny, přátel a příznivců Svobodného rádia. A vy jako jeden z významných hostí Svobodného rádia jste tam srdečně zván, a to nejen celým týmem Svobodného rádia, ale i všemi tisíci a tisíci posluchači, kteří vás poslouchají. Takže pokud byste chtěl, velice budeme rádi, když mezi nás přijdete. Uvidíme, jaká bude situace. 12. září o 13 hodin, restaurace Velká Dobrá. Já vám to připomenu. Dobře. Tak tomu teďka jsme měli telefonát, takže já teďka budu muset vzít SMS-ku. Pane Kolere, dobrý večer. Jak jste to myslel, že korona je dokonalý plán, kdy se mimo jiné nechají zemřít důchodci, kteří ještě pamatují normálnější svět? Já vím, kam míříte, ale možná, kdyby to zaznělo více nahlas, to neuškodí. Rozeštvat věkové skupiny napříč politickým a sociálním spektrem? Osobně vakcíny ani náhodou, roušky s ohledu plnosti k starším a ohroženým. Zdraví a velice upřímně, Petr z Dětkase. No, tak, mám pravdu. Mám pravdu. No, jako, tady je skutečně, tady se prokázalo, to není nějaký můj výmysl, že Německo dodávalo do Ruska při otrávené vakcíny. No a když vidím to, co se děje a to, že se mají vakcíny plnit do injekčních stříkaček v Německu, tak říkám zcela na rovinu od euromarxistů, což je dneska německé vedení. Chraň Bůh Němci, já myslím, že Němci jsou dnes nejvíc ohrožený národ v Evropě,
protože Merkelová ta je chce patrně úplně zničit. Já je chvíli začínám pomalu i litovat bez ohledu na lumpárny z druhé světové války, protože to vypadá na likvidaci německého národa. Ale já se obávám skutečně, že ze strany euromarxistů je možné jakékoliv svinstvo, včetně nějakých vakcín, ve kterých budou nějaké jedy, nanosvinstva, rtuť a podobně. Takže rozhodně německé vakcíny ne. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Michal Střebíče. Já vás zdravím. Zdravím pana Kollera hlavně. A já bych se chtěl zeptat, prosím vás, ještě vrátit k tomu Turecku. Chtěl bych se zeptat pana Kollera, jaký je jeho názor, vlastně to, co se tam děje v tom Středozemním moři. Protože vlastně vojenští analytici říkají, že se čeká víceméně na konec turistické sezóny, aby to tam propuklo. A teď se chci zeptat, co je vlastně cílem Erdogana. Jestli si dělá vlastně cestu pro uprchlíky z Afriky do Evropy a chce dobít Evropu jako měkkou cestou, anebo vlastně je to válka o zdroje. A vlastně, je to hlavně válka Erdogan... o zdroje a moc. Jo, a myslíte, že to je válka o zdroje, aby měl Erdogan potom palivo a vůbec jako pohonné hmoty na dobití Evropy, což je vlastně si myslím jeho cíl? A to je jenom detail pro nějaké tanky. Uvědomte si, že těch Turků je asi 80 milionů, pokud se nemýlím, takhle z hlavy. Ano, 80 milionů. Ti lidé jak si potřebují zaprvé něčím topit. Za druhé musí na něco běžet jejich průmysl, který je v doznačné míry servisním průmyslem Evropské unie. To je alfa omega problému a je velký rozdíl, jestliže mám vlastní zdroje nebo musím ty energetické suroviny od někoho kupovat. No a to jde pak dohromady samozřejmě s tím novým islámským státem, kdy Erdogan chce tuto, řekněme, surovinovou nezávislost získat obsazením území, které poskytují tyto suroviny, to znamená šelfy kolem Kypru, prostory někde blízko Řecka, Líbie, která má jednu z nejkvalitnějších ropy na světě. Navíc přes tamní oblast jdou i, řekněme, transfery ropy a zemního plynu třeba do Francie, proto to napětí s Francií. Takže je to o penězích, o surovinách a o moci. A tady je skutečně doslova zločinem to, že Evropská unie, Organizace spojených národů a NATO nejsou ochotny zasáhnout a zatlačit Erdogana zpět, než skutečně vyvolá nějaké další problémy. A bude to důvod, ne cíl Turecka, oni už mají Turků v Německu tolik, že jsou schopni tam udělat převrat. Ano. Ale skutečně je to důvod pro to, aby se hnali další afroislámští migranti do Evropy, což opět Evropu destabilizuje. A oni Erdogan v takovém případě nemusí, jak bylo teda v zásadě správně řečeno, ani vojensky dobývat. Jinak jenom k tomu dotazu posluchače, Erdogan při svém inauguračním projevu prohlásil, že jeho úkolem a svatým posláním, tedy Alláhovým posláním, který ho tím pověřil, je vytvořit velkou říši, podobnou jako osmanské, která bude sahat od Středozemního moře po Atlantik až Černé moře a Baltické moře. To znamená obnovení té velké osmanské říše, ale ještě rozšíření, protože osmanská říše končila kousek, v podstatě byli na Moravě, ale tam se neuchytili. Takže to ano, je... To je přesně to, proč jsem se na to pana Kollera ptal vlastně, jo? Protože spousta lidí si neuvědomuje, co vlastně z toho Turecka může hrozit časem. Jo? No to není otázka pár měsíců, ale pár let. Ano, on to prohlásil. Je to nový islámský stát. Ano. A islámský přesně stát nechce jenom ovládnout Evropu, ten chce ovládnout celý svět. Já jestli můžu ještě, já jsem se kdysi bavil s tureckým vojákem a zeptal jsem se ho ještě, jak by hrozil ten islámský stát. Já jsem se ho ptal, co říká na islámský stát, jestli z nich nemají strach. A oni říkali, proč by jsme z nich měli strach? Když my jsme islámský stát. No přesně tak. O tom řekl turecký voják. No výborně. Tak jo, to je dobrá informace, děkujeme. Tak mějte se hezky. Mějte se, naschle. Naschle. Tak já teď jemu další SMSku. Dobrý večer. Všem zlatým vlastencům. Milan Stěrlicka. Pane Kollere, Poláci v dohledné době vypoví Istanbulskou úmluvu. Ale to přece nejde. Vorně. Nebo jo,
A druhá otázka, jak to typujete, podepíše nebo nepodepíše Babiš tu Istanbulskou úmluvu? Poláci to přijali, ještě jenom, když si dovolíte, Poláci to přijali v roce 2015, to byla ještě ta socialistická vláda, a teď to chystají se vypovědět s tím, že tam taky ještě snad neproběhla ta ratifikace tímto sněmovnou a tato sněmovna to zřejmě nepodpoří. A nebo od ní mohou odstoupit, protože od každé smlouvy lze odstoupit. Každopádně tohle to řekl Andrej Duda, že Istanbulská úmluva ne. No, co se týče Babiše, já nevím. To je skutečně otázka. Babiš bude v případě, že bude tendence více států o to odstoupit, tak se přidá, aby vypadal populárně, ale jinak já říkám, že Babiš je každé špíny schopen. A v nejhorším případě to udělá tak, že to za něj podepíše Petříček, anebo Hamáček, anebo Metnar, nebo se nám vrátí Stropnický z Izraele a dostane nějaké koryto, kde bude moct za něj dělat špinavou práci. Konec konců, kdy pro to hlasovali ty jeho nádhery. Já budu úplně teď nepříjemný, ale řeknu, furt se říká o tom, kolik žen do politiky. Tak se podívejte na naše europoslankyně, jak hlasují, kolik žen do politiky. V podstatě, co se týkalo teď té rasistické deklarace, tak jediná z českých europoslankyní, zástupkyně ODS, se hlasování zdržela. Jinak všechny ostatní od Charanzové po Konečnou vesele hlasovali pro rasistickou deklaraci. Ano. Napříč stranami. Mě taky lidi za to nadávají, ale já říkám, že znám velice málo skvělých žen političek. Ostatní političky, že nestojí za nic. Tak stačí se podívat na českou politiku, ČSSD, tak. Že jo? Ano, tak se ale můžeme podívat na ničitelky našeho školství. Busková, Marxová. Jak se jmenovala ta zakyslá, co se tvářila furt, jako by žužala o kurku? Valachová. Že jo? Valach. No, tak teď se na ně podívejte. To byla jedna negativní figura za druhou. Ano. Tak kde vidíte nějaké pozitivní typy? Tak máme tady pane kolegové. Najdeme je dneska v SPD, no, že jo, tu poslankyni, kterou chtěli honit k soudu za to, že napsala v podstatě pravdu, akorát řekněme, zobecněným způsobem. Ale jinak, když to je jedna velká ostuda. Ano, je to tak. Jo, a to nemluvím teda o našich diplomatických pracovnicích. To radši ani nebudeme rozebírat, protože to je po 11. hodině a to ještě není. Není. Mám tady další telefonát. Můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Jaroslav, východní Čechy. Já jsem nedávno asi před 3-4 dněma si povšiml na Sputniku zprávy, to mě úplně šokovalo, chtěl bych se zeptat, co vy na to. Tady píšou, Petříček chce podpořit ruského historika, který byl odsouzen za pedofilii. Jedná se o údajného historika Jurije Dmitrieva, který byla přistřena sexuální násilí vůči své nezletilé adoptované dceři. A náš pospubertální pan Petříček tady chce prostě se vrtat do ruské justice a chce jim asi radit, jak mají soudit. No, samozřejmě, že dostal si od někoho příkaz, zřejmě pan Petříček, a prostě plní takhle příkazy. Ale je to prostě hrozný, jak něco takového může vůbec si dovolit. To, no, je to prostě proti Putinovým režimu, že jo, tak pan Petříček jede. Takže se chci zeptat na váš názor a dobrou noc. No, tak Petříček je syn svého otce. Podívejte se na starého Petříčka, co byl, že jo. Takže to je první věc. Druhá věc, no, já nevím, no, jako když se podíváme na některé naše reprezentanty, ať je to Janda, ať je to Herman, ať je to Halík, no tak jako vy se divíte, že se podporují různé úchylky pedofilní a tak dále. No mě to neudivuje, to je zase jeden ze způsobů, jak rozbíjet tradiční rodinu, přesně tak, jak ničit rodinu jako
ochránce dítěte a ochránce a základní tvůrčí jednotku státu. Nejlepší je tedy děti sebrat rodičům, kteří o ně pečují, z matky udělat rodiče číslo jedna nebo menstruujícího rodiče, nebo co vymýšleli ti šašci v OSN, a dítě prostě oblbovat od dětství raného politikou, ideologií, udělat z něj úplné tupé hovado, udělat z něj objekt útoků různých úchylů a podobně. Když se podívejme, nedávno ve Spojených státech nějaký Indián sprznil desetileté děvčátko a byl osvobozen, protože na tom indiánském muze být jde jakoby neplatí federální justice. No tak to na nás tady všechno připravují a lidé jsou tupí a volí Babiše. Já bych jenom, pane Kolere, a potom posluchači posledně, napsal, oni tam totiž napsali na tom Sputniku, proto to udělal Petříček, že ten pedofilní rádoby historik, on se tak označuje, ale je to pedofil, tak to je velký to kritik Putina. Já znám jednoho šéfa Akademie věd, který ho vyšetřovali kvůli pedofilii. Ale ne, to je jenom, že tam nedůležitý to, že ten pedofil je velký kritik Vladimíra Putina. Proto no, ta je reakce... samozřejmě ono, o nic jiného nejde. Přesně tak. Vzpomeňte, jakou tady dělali reklamu profesoru Zubovovi z jeho dvojdílnou historii pomlouvačnou proti Rusku, ano, že jo? Ano. Tak to je jenom další z těchto slouhů. To není nic nového, no, tak jako proti Putinovi i pedofil dobrý. Tak mám tady dotaz. Dobrý den, chci si k pistolím zakoupit na domácí obranu i brokovnici. Chci se pana Kolera zeptat, zda by doporučil spíše samonabíjecí nebo opakovací náboje Beretta Benelli. Děkuji, Michal Střevíče, za odpověď. No, to je problém. Jako já osobně mám teda pumpu samonabíjecí brokovnici teda. A co se týče, já vím, ale ono ty teda opakovací pumpu. Co se týče samonabíjecí, podívejte se, tam to ale dost záleží na munici a ta je dražší. To je první věc. Druhá věc, aby nakonec někdo nenarazil na nějaké směrnice Evropské unie o počtu nábojů v zásobnících, protože nikdy nevíme, co si kdo vymyslí. Kromě toho, jako já nevím, prakticky vyjdeme-li z účinku brokovnice, který je plošný, řekněme tedy, že ji použijeme na lidi, to znamená nějaké náboje SG s 8mm koulemi olověnými, to máte jako dávku. Takže tam vám bohatě stačí pokrýt prostor i tou mechanickou prací té levé ruky, nebo případně, když jste levák, na pravé ruky na tom podpažbí. Kromě toho samonabíjecí brokovnice, já nevím, já s ní osobní zkušenost nějakou nemám. Držel jsem to v ruce, nestřílel jsem s tím. Je tam logické, že tam je velký světný ráz, protože to má velkou ráži, ty broky nebo nějaký ten kontejner nebo nějaký brenek je prostě hmotný, velký. Nevím, já bych si osobně tedy vybral spíš tu pumpu, je to jistota. Ale nechci nikoho přesvědčovat, pokud si někdo chce koupit skutečně věc, která bez pohybu běhá jenom na zmačknutí spouště, je to jeho volba. Tak a máme tady další telefonát a protože už máme hodně hodin, tak to bude poslední dotaz. Takže dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, můžete hovořit. Tady Petr, tak já mám informaci, proč pan Koller nedostal to pozvání do Příčov. A když budu citovat, tak je to, protože byl v širším výběru, ale nevešel se. Píše pan doktor Hampl. Tak proto se nedostal. Tak jo, tak díky, budu poslouchat. Dejte se, naschle. Tak to jsem ani nevěděl, ale není všemu konec. Tak. Já se nikam necpu a pokud někdo má strach, že bych ho zastínil, tak tam rozhodně nepojedu. Dobře, ale napište si do diáře 12. září, protože tady budete mít opravdu, opravdu hodně příznivců u nás. Dobrý večer. Takže vemu tu. Dobrý večer, pánové. Otázka hostu. Dají se odhadnout cíle Ruska a Turecka v probíhajících bojích? Děkuji za pořad, Vojta. Tak oni ještě žádné boje neprobíhají přeci. Já bych řekl, že cíle Ruska a Turecka jsou vždycky takové, aby jim to něco přineslo.
Takže to je taková zvláštní situace. Já si myslím, že Rusko a Turecko se nepoperou. Protože jejich byť fiktivní, řekněme, do určité míry spojenectví vytváří pozitivum jak Turecka proti ostatním, tak Ruska proti ostatním. Tak, odpověď, která je naprosto jasná. Pane Kolere, máme po 9. hodině. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. A znova vám žádám, prosím, napište si do diáře 12. září, velká dobrá, a rádi vás tam uvidíme. Jinak díky za pěkný povídání, ať máte pořád tak ostré pero, jak máte, a přeju vám jenom vše dobré a dobrou noc. Dobrou noc všem, a držme si palce, přemýšlejme mozky a vždycky dělejme to, co je pro nás přínosné. Neslužme cizákům. Přesně tak, neslužme cizávnac. Dobrou. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem. Já se s vámi ze studia Beta také loučím, předávám vysílání dalším studiu, nebo dalšímu studiu. A potom vám už přeji dobrou noc. A jenom připomínka, zítra od 20 hodin tady ve studiu přivítám Tomia Okamuru a budeme se bavit i o té odešlé poslankyni, o které to bylo krásně řečeno. Je to jenom pěkná kastle se zadřeným motorem. Takže asi tak. Dobrou noc.